den, tady je Roman s Otestováno Eričkem a dneska se nacházíme v téhle průmyslové oblasti na Landeku a jsme venku proto, protože si dneska otestujeme, vyzkoušíme a podíváme se blíže na tenhle ten produkt, je to Lamax Music N1. Takže pojďme ho vyzkoušet. Reproduktor má krásný čistý design, vyrábí se ve dvou barevných kombinacích, je to tahle černomodrá a potom i čistě černá. Ovládání je na samotném reproduktoru skrze tyto tlačítka, které jsou pro zvyšování hlasitosti, snižování, přepínání modu, samotné zapnutí. A na zadní straně pod touto krytkou je taky USB adaptér pro připojení flashdisku, micro USB pro nabíjení, je tady slot na micro SD kartu a taky jackový konektor pro připojení jakéhokoliv zařízení, které vám přehrává hudbu. A jaký je obsah balení? Ten je poměrně standardní. Tvoří ho samotný reproduktor, nabíjecí kabel, micro USB na USB, jackový konektor a malé poutko na ruku. Nedílnou součástí těch ovládacích prvků je taky tahle ta malá zdířka, která je mikrofonem. Tím pádem můžu ten reproduktor používat i jako hands-free sadu. A důležitá je i zmínit, že reproduktor má baterii, která vydrží až 8 hodin a do plného nabití potřebuju asi 3 hodiny. Hodně vody uplynulo hore, tu na pořád. A hraje moc hezky. A jednou taky na nás bude jen vzpomínat. Kdo ví, co bude stát za 100 let. A jak hraje třeba v porovnání s telefonem, tak se podívejme. Kdyby cesty mohly povědět, kdo po nich jezdil ta... Trabanty i tanky poznali. No jak vidíte, protože prší a sněží zároveň. My se nebojíme jít ven, protože reproduktor má voděodolnost proti takovému pocákání a postříkání IPX4. A jak vlastně tu hudbu do toho reproduktoru dostanu? Mám několik možností. Buď to samotný Bluetooth, nebo můžu připojit přes jackový konektor, můžu přehrávat z microSD karty, můžu si do toho připojit i klasické USBčko a dokonce má i FM rádio. Proto, abych spustil v Lamaxu Music N1 FM rádio, musím ale připojit nabíjecí kabel do micro USBčka, který vlastně slouží jako anténa. Mě osobně tahle funkce překvapila, hodně potěšila. To ovládání rádia je velmi jednoduché, ale možná bych tomu vytknul to, že tam musím mít připojený ten kabel, který někdy může zavazet. Ideální použití. A vidím to jako ideální přístroj na výlety, jedeme na vodu, jedete na zahradu, opekat, tak určitě pro tohle se to hodí. Ale vidím v tom potenciál i jako takové handsfreečko do kanceláře, kdy si tomu prostě přes Bluetooth můžete v kanceláři přehrávat hudbu, můžete do toho i zároveň mluvit, vyřizovat si svoje telefony. A taky jsem to používal hodně třeba při vaření, na poslech rádia a tak dál. Kdybych to měl nějak shrnout, tak mezi klady patří určitě krásný design, potom ta odolnost proti tomu vlastně té vodě a prachu. Jednak bych tam taky vyzdvihnul i to FM rádio, které mě překvapilo. Výdrž na baterku 8 hodin mě určitě potěšila, ale to nabíjení 3 hodiny je poměrně dlouhé. Co mě naopak nepotěšilo, tak je nutnost připojit vlastně ten nabíjecí kabel i při přehrávání rádia. A to je asi tak všechno. Takže díky moc a příjemný poslech.
Tady ještě vysekám na to, tyjo. Křeslo pohodlné velmi. Tyjo, aj s pružinou.